dobytný hrad Čachtice, který čas proměnil v kamení a prach. Poslední svědek tajuplného příběhu nejbohatší uherské hraběnky Eržébet Bathory. Tady prý mučila a zabíjela mladé pany a koupala se v jejich krvi, aby si zachovala věčné mládí a krásu. Čím méně důkazů, tím více legend. Pravda však navždy zůstane pohřbena v tomto zapomenutém žaláři, odkud se po nocích celá léta rozléhal její žalostný zpěv a pláč, až se nad ní slitoval sám ďábel a na ohnivém hřebci odnesl krvavou hraběnku do nejtrnějších.